zdravím vás, přátelé. Pro ty z vás, kdo mě neznáte, já se jmenuji Petr Káňa, jsem knězem. Na Arše jsem strávil čas od roku 2015 do roku 2018. Na Arše jsem také dostal přezdívku Špičák. A na Arše já jsem objevil díky té své službě tam nádherné prostředí, nádherné místo v krásné přírodě. Podobné, jako vidíte kolem mě tady, aspoň trošku doufám, že to vypadá krásně. Ale nejenom místo, kde je krásná příroda, je to také místo, kde jsem potkal spoustu krásných lidí a také jsem mohl objevovat krásu našeho Boha. To je pro mě ve zkratce Archa. Arše bych chtěl popřát, aby byla nadále krásným místem, kde mohou mladí a děti, které tam přijíždí, a také vedoucí, kteří tam slouží, poznávat krásu člověka, krásu Boha, krásu stvoření. A vám všem, kteří Archu znáte, tak bych chtěl popřát, ať toto tam také prožíváte. A vám, kteří Archu neznáte, tak vám přeju, abyste si tam udělali cestu, abyste Archu poznali a díky Arše také to všechno, o čem už jsem mluvil, kéž také dokážete víc ve svém životě objevit. Zvu vás také, abyste přijeli oslavit výročí Archy, které budeme prožívat tento rok 19. 20. června. Doufám, že se tam potkáme, že se tam uvidíme. Moc se opatrujte, žehnám vám. Mějte se krásně.